Po loňském úspěšném koncertu Lucie Bílé na nádvoří Dobřížského zámku zavítala na Dobříž další významná hvězda české pop scény. Hana Zagorová vystoupila první zářijovou neděli přímo v srdci města Dobříše v Kopáčkově dvoře. Několikanásobná zlatá slavice však nedorazila sama, ale přijela po boku svého celoživotního hudebního partnera Petra Reska. K jejich zpěvu je doprovodila kapela Boom Band Jiřího Dvořáka. Musím říct, že už se z toho stává tradice. Po loňském koncertu Lucie Bílé byl tento koncert Hany Zagorové rovněž podpořen finančně městem. A jsem rád, že se ten nový prostor, který byl využit pro koncert, osvědčil. No, nebyla to první akce, která se tady konala. Už jich tady bylo několik a včera slavnosti vína, pořádat se budou i další. A chceme, aby ten prostor sloužil dobříšské veřejnosti a ta atmosféra, která tady i přes chladné počasí dneska byla, si myslím, že byla skvělá, že to stálo za to. Tak koncert jsem si užil parádně. Jako každý koncert, který navštěvuju, a mám obrovskou radost, že přišlo spousty lidí, což je důkazem toho, že má smysl pro lidi tyhle ty koncerty pořádat a věnovat tomu čas. Bylo to fajn. Já bych potvrdila, že chodíme na všechny koncerty VDN Promo a tenhle ten byl jeden z těch povedenějších. Počasí přálo a moc se nám to líbilo. Slavice pak publikum neochodila o své největší hity, jako je Naprosto nezbytné nebo Maluj zase obrázky. Tak já bych chtěl pozdravit všechny občany Dobříše. My jsme tady zahajovali koncert v tomhle krásném dvoře, takže vám držíme palce, protože tady je úžasná atmosféra a my jsme hrozně pyšní na to, že jsme byli první, kteří jsme to tady zahájili. Takže ať vám tradice pokračuje, mějte se fajn. Ahoj. Musím říct, že to byl moc krásný a příjemný koncert tady na Dobříši. A lidi byli úžasní, přestože jsem je trochu litovala, ale musím říct, že i sebe, protože bylo strašně málo stupňů a byla hrozitánská zima. A přeci jenom jak člověk ze sebe vydává spoustu energie, tak se spotí, takže já jsem ze sebe sundávala teďka úplně mokrý trika, mokrý svetr, což asi není zrovna nejzdravější, ale musím říct, že diváci mi to strašně vynahradili, protože to bylo hrozně krásný a určitě budu dlouho na tenhle koncert vzpomínat. No moc krásný, já jsem na ní byla i v březnu a opravdu byla jsem v Kulturáku Příbrami a moc se mi to líbilo, moc. Já jí mám opravdu moc ráda, Haničku, to je moje kočička. No koncert byl úžasný, jako po každé. Hanička je úžasný človíček se správným srdíčkem a Haničku zbožňuji už od svých 6 let, takže 40 let jsem její faninka a získala si mi vlastně s její skladbou Nápad. Přípravy byly celkem hladký až na to počasí, který nám teda sem tam moc nepřálo, asi 4x za den pršelo, ale naštěstí stejně tak jako minulý rok se to nakonec udobřilo a povedlo se to a bylo krásně. Já musím říct, že když jsem viděl dneska to publikum dobříšský, který bylo fantastický a zase bylo prakticky vyprodáno, takže dobříšáci ukázali, že mají rádi tyhle koncerty a že tenhle druh zábavy je baví, tak s Jíťou se asi rozhodneme a asi dáme na Facebook rovnou možná do nějaké dobříšské skupiny a vyzveme samotný dobříšáky, když jsou tak vděční, aby nám řekli, co by tady chtěli příští rok, protože já si myslím, že už se dostali do fáze, kdy si můžou skoro diktovat. Téměř dvouhodinové vystoupení mělo u publika neuvěřitelný úspěch. Dvojice tak sklidila zasloužené ovace ve stoje a převzala si dary a květiny. Pro Dobřísko aktuálně Kamila Paulová.